Takže to je k tomu stolníku. Tenisu znovu říkám, vyberte kvalitní věci, aby potom mohli na topspinem, mohli točit a tak dále, a tak dále. Některý kluci, znovu říkám, já tu mám už odmaturoval loňského roku. Já celkem hraju dobře ten stolní tenis, říkám dobře. A také prostě jsou tu studenti, kteří mě porazí, což je výborný, jako, to je prostě zároveň. A zkusit si, nesmíte ten běhejpat, jako oni, pořád ten váš scout chtějí, jako, no tak, jestli budete zároveň, jo, budeme. Nesmíte se jich taky pát, oni to opravdu potřebují, prostě to učitelé porazit. A měli jsme tu dívenku, jak ona se jmenovala, Špicemegerová, můžu jmenovat v také vysoké škole, na právě v Praze, z Bolku, jestli tam to vidíte, tak to je prostě něco úžasného, jak ona hrála. Takže to je prostě nádherné. Při těch právech určitě. Na to neměl, na to neměl nikdo, a to je prostě, to je on. Ten učitel nemá na tom takovou zásluhu, ona trénovala dřív jako hrála, dřív jako závodně. Ale že strhla ty ostatní holky kolem se, to je to důležité. Že s nima hrála, ona nerostla, ona byla tu stejná, ale vyučila vlastně ty holky, který prostě k tomu přivedla, k tomu stolní tenisu. A tady to máte, že jste šli zase tam jeli ten stolní tenis. Zase pamatě odcvičit. To je opravdu vaše radost. I když jste tu tady do 5, do 6 s nimi, tak to tak je. A teď čas nemůžete vůbec budete učitelé koukat. Teď mi padlo a teď už nic, jako teď to nezajímá. To je konec. Tady. A tělo bych vás vůbec tady nemá vůbec. Já jsem se omlouval, já jsem si vzal celou mobil, protože, jak jsem říkal, že náš spolubratr. Pepíku, ahoj, já jsem ti volal, no? Co jsi potřeboval? Kurva. Tam je 2008. Ano. Ano, já to přepíšu. Na to čteš. Jo. Ano, děkuju. Ano, děkuju. Tak. Teď pojďte nakouknout.